Od 1. ledna platí změna zákona, díky které porostou zvláštní rizikové příplatky příslušníkům bezpečnostních sborů z 6 na 10 tisíc korun. To se ale netýká strážníků městské policie, což je podle pražské radní Hany Kordové-Marvanové neodůvodněné. Navrhuje proto stejné zvýšení i strážníkům. Návrh chce projednat s ministryní sociálních věcí Janou Maláčovou. Plánuju tento týden oslovit její sekretariát, jestli by v nějaké krátké době paní ministryně našla čas, že bychom se nad tím sešli. Byla bych velmi ráda, pokud vláda by tomuto požadavku Prahy vyhověla. I ty nedostatečné platové podmínky jsou právě důvodem, že mnoho lidí nechce jít dělat tuto náročnou práci. Praha se dlouhodobě potýká s nedostatkem městských strážníků. Rizikové příplatky by podle radní mohly přispět ke zvýšení atraktivity této práce. Na vedení Prahy se v této věci už dříve obrátilo ředitelství městské policie. Podle něj není mezi státním a městským policistou v terénu žádný rozdíl. Práce na té ulici toho řadového strážníka, řadového policisty je víceméně totožná a to riziko nesou obě dvě tyto povolání naprosto srovnatelné, není tam žádná diferenciace v tomto smyslu. Z pozice velitele vím, že lidi jsou na ulici pod tlakem a že se setkávají s těma zároveňma osobama, který nemají daleko k tomu, aby prostě nějakým způsobem šli do konfliktu. Pracujeme se závadovými osobami, sbíráme například infekční materiál, jako použité jehly po narkomanech a podobně. Jsem rád, že se projednává zvýšení našeho rizikového příplatku. Řešíme přestupky proti veřejnému pořádku a předáváme pachatele trestných činů státní policii, takže věřím tomu, že to riziko je tam veliké. Pokud návrh na vládní úrovni projde, neznamená to automaticky finanční zátěž pro jednotlivé obce. Ty se totiž budou moci sami rozhodnout, jestli ke zvýšení příplatků vzhledem k rozpočtu přistoupí. Jan Varga, Televize Praha.